Zdravím všechny, moje jméno je Martin Kabrhel a dneska jsem se rozhodl udělat takovou zvláštní věc, natočit video na YouTube. Motivací, proč to dělám, je, že jsem byl teďka na rozhovoru u kluku u Kulatého stolu a to video má nějaký veliký ohlas. Má to vlastně asi 70 000 zhlédnutí za pár dní a je tam asi 300 komentářů. A hlavně v tom videu já jsem zmínil takovou věc, že lidi, co třeba je zaujmu a měli by chuť spolupracovat a mají nějaký skillset, který jsem se tam snažil popsat, tak jsem chtěl, aby mě třeba poslali mail nebo něco podobného a přes různý maily a Facebooky se ke mně dostalo asi přes 500 zpráv za pár dní. Takže všem by mělo být jasný, že i když jsem neodpověděl, tak to neznamená, že jsem se na to vykašlal, ale je to proto, že jich je hrozně moc a tohle video vlastně dělám proto, abych vám řekl, abych vás poprosil, abyste poslali ještě jeden e-mail pro ty, co to opravdu zajímá. E-mail se jmenuje martin.kabrhel@ematiq.com, bude i dole pod tímhletím videem a poprosím vás o to, abyste tam ideálně stručně napsali, proč jste zajímaví, co umíte, proč bychom měli spolupracovat a já se určitě všem relevantním lidem ozvu. Tady jako příklad je tady e-mail od 19-letého klučíka, se kterým já jsem se teda potom i sešel a vlastně on napsal tenhle ten opravdu zajímavý e-mail, kde teda vzbudil moji pozornost, takže to je pro inspiraci a nemusíte psát tak skvělý e-mail, jako napsal tadyhle ten hošík, ale určitě napište něco jinýho než ahoj, rád bych s tebou spolupracoval, ozvi se, protože na to opravdu není čas, takže napište něco strukturovaného, stačí v odrážkách, co umíte, proč bychom měli spolupracovat a já se určitě pokusím ozvat. Jinak bych rád tady řekl o sobě pro ty, co mě neznají, že vždycky, když se mě lidi ptají, tak já říkám, že jsem matematik, ať už vystudovaný nebo od přírody, vystudoval jsem nějakou teoretickou matematiku na matfizu a celý svůj vlastně profesní život dělám aplikovanou matematiku. Zajímavá kapitola byla pokr, kdy asi před 10 lety jsem nějakou chvíli hrál profesionálně pokr a jako do dneška občas nějaký pokr hraju, mám v tom nějaký, řekněme, velmi dobrý úspěchy z hlediska světového měřítka a kromě pokru teda dneska se vlastně věnuju a naprosto většinu své energie věnuju několika projektům, z nichž nejdůležitější je ematiq, kde ematiq je datové analytická firma, kde přesně děláme věci, že počítáme různé pravděpodobnosti, děláme predikce, analýzy a týká se to teda sportu. A třeba taky e-sportu. A proto jsme i třeba založili Entropiq, což je druhý důležitý projekt dneska v mém životě. A to je e-sportová organizace, kde teda se snažíme dostat na světovou úroveň. A myslím si, že se nám to docela daří a doufám, že to bude lepší a lepší. Kromě reakcí, které jsem dostal ohledně možný potenciální spolupráce, tak spousta lidí se ptalo na to, jestli je možný investovat do těch projektů, který dělám, ať už to je ematiq nebo Entropiq nebo další. Krátká odpověď zní, není to úplně jednoduchý, pokud byste měli seriózní a chce se mi říct jako větší zájem investovat do těch projektů, určitě se ozvěte a já se zkusím nad tím zamyslet. Nicméně určitě platí, že finanční investory nehledáme, protože to úplně nepotřebujeme, ale konkrétně pro Entropiq zvažujeme, je to vlastně taková věc pro fanoušky, kteří by to určitě mohli ocenit. Zvažujeme nějakou možnost, něco, co by se dalo nazvat nějaký crowdfundingový financování nebo prostě koupení si nějakých minishares pro fanoušky. Zvažuju, že bychom udělali pro Entropiq, ale spíše je to trošku v nějaký budoucnosti. Ale zvažujeme, že bychom něco takového udělali. Můžete i třeba, pokud jste fanoušci Entropiqu, napsat do komentářů, zdali by se vám taková možnost líbila a my určitě něco takového vymyslíme. Dál bych rád poděkoval klukům od Kulatého stolu, že teda jsem měl tu možnost si tam s nima vyjít ten rozhovor. On to byl trochu monolog, ale jinak byli kluci perfektně připravení a bylo to opravdu zábavný. Já jsem se do toho rozhovoru vlastně trochu vnutil, ozval jsem se jim sám a oni teda nadšeně souhlasili a vlastně dělal jsem to přesně z tadyhoto důvodu, ze kterého točím i tohoto video, aby jsem vlastně našel ty lidi, kteří jsou pro mě zajímaví. Takže to je ono a děkuju za tu attention, kterou jste tomu dali. Rád bych teď zareagoval na některé z komentářů, které byly pod tím videem. Je jich tam asi 300, takže nebudu reagovat na všechny. Otázka, která se tam vyskytovala docela často, proč mluvím tak rychle? No, mluvím tak rychle, protože je to pro mě přirozený, protože když mluvím rychle, tak je to lepší, než mluvit pomalu, je to efektivnější. Tohle video bude mít jenom x minut a nebude mít dvojnásobnou délku, takže prostě to je pozitivní věc a jinak na tom nic není. Je to prostě přirozená věc pro mě. Z podobného soudku je, proč mluvím anglicky nebo proč dávám do své řeči spoustu anglických frází a výrazů. Je to z podobného důvodu. Je to pro mě přirozená věc. Člověk často dokáže vyjádřit
lépe tím anglickým slovem to, co chce vyjádřit. A v neposlední řadě mě to je docela jedno, takže já si moc s těma věcma, které mě jsou prostě jedno, nedělám hlavu. A je to proto, že prostě ty lidi, co mě poslouchají, tak umějí většinou dobře nebo špičkově anglicky a to je vlastně zase, to jsou ty lidi, se kterými se nějak normálně bavím, takže je to pro mě prostě přirozené. Zajímavý komentář byl ještě ten, který parafrázoval moji větu, že mě zajímají i lidi, co nic neumí. To je samozřejmě myšleno na sázce a je to myšleno na to, že mě zajímají opravdu mladí lidi, kteří za sebou ještě nemají spoustu škol, nemají spoustu experience v nějakých projektech nebo prostě dlouhý CVčko. A zajímají mě proto, že pokud jsou talentovaní, chtějí pracovat, chtějí na sobě pracovat, jsou chytrý, tak pokud se ozvou a mně se budou líbit, tak já si myslím, že určitě pro ně najdu nějaké uplatnění, při kterým se nejenom toho spoustu naučí, ale prostě může to být opravdu zajímavá cesta, která by se k ním jinak nedostala. Takže to je prostě parafráze té věci. Jinak určitě mě zajímají i lidi, kteří mají spoustu experience, ať už jako s různým, že mají nějaký unikátní skill set, umí něco, co nikdo moc jiný neumí, nebo třeba jsou velmi dobrý manažeři, umějí motivovat lidi, umějí sami samostatně řídit projekty. Takový lidi mě zajímají taky, zajímají mě extrémně šikovní třeba právníci a prostě zajímají obecně šikovní lidi. Takže všem vám doporučuji se mě ozvat, třeba z toho něco bude a myslím si, že ta příležitost, kterou jsem schopný nabídnout, je opravdu zajímavá. Závěrem bych chtěl poděkovat všem, kteří dokoukali tohle video až sem, že pro spoustu lidí, já vždycky říkám, lidi, co mě vydrží poslouchat díl než hodinu v kuse, tak to je už je samo o sobě dobrá selekce. Takže tady ho to teda nemělo hodinu, ale i tak děkuju za dokoukání. Je možné, že v budoucnu těch videí jako udělám i víc, ale rozhodně to neslibuju, protože si hodně vážím svého času a prostě jo, je to o prioritách, ale každopádně děkuju. Můžete sledovat nějaký i sociální média, který jsem k tady té příležitosti založil a tam budou prostě nějaké informace o třeba zajímavých projektech, co chystám, co by vás mohly zajímat a mějte se krásně. Díky.